a hráčky, jsem tady s Frostym. Zdravím všechny mrazivé sněhuláky. A dneska jsme si pro vás přichystali něco nečekaného. Je to... Pojídání párečků. Ano, právě jsme si tady připravili i s hranolečkama vostíky. O, takové velké. Dobré. Pokud byste neviděli, kdo to je Frosty, je to youtuber, má přes 170 odběratel nebo přes 160 a jeho link máte v popisku. Tak a už bychom se do toho mohli pustit. Jelikož tohle co nebude zrychlené, protože přes Sony Vegas nevím, jak se to zrychluje. Takže můžeme se do toho pustit, jestli chceš. Ten menší. Ty vole, co to je za dík? Takže jako první věc k tomu čuchnem. Voní to hezky. Je to asi od masoža. Za druhé honíme. To není hodění, vole. Aha. A za třetí věc se do toho pustíme. Takže 3, 2, 1. Here we go! Je to docela dobré. Ale docela ostré, to jsem vůbec nečekal. Jak se tam dívám a dívám se do toho světla, tak mi docela bolí oči, no. Je to velmi delikatesa. Tato klobása je maďarská nebo polská, to je. Záleží na tom, kde to rodiče koupili. Ještě to musíš dožvejkat, chlapečku. Nevím. Jak se čumej na boce. Fuj, ty něco černého. To si sníš, chlapečku. Nebo to tam vyhodí. Hranolku. No. Vidíte tam kočičí chlupy. Typuju, že rodiče asi tu kočku bohu se ztratila. Tak Je to docela dobré, pikantní. No. Nemusíme nadávat na ty Poláky, no mají to taky dobré. Co děláš? Neměl jsi to tam narvat, chlapečku. No. Nevidíš to, chlapečku? Fuj! Tam je kamen. Ale fakt. Oh my god. Uká. No, tak je to černé. Co to je? To je kvalifikace. Dámy a pánové, nepodporujte Poláky. Fuj. Frostiny, tebe to chutná? No nic, a proto, jestli to někomu nebude chutnat, jsme si tady připravili hranolky a jsou to domácí hranolky. No a ty by měly být asi taky spousta. No. Chutná to tak. Domácí hranolky z Polska, jo? Ano. Kde žiješ, v Polsku? Ano. Aha. Takže právě se nacházíme v lokalitě Varšava a tady vůbec nevidím. Winner! Je to byla diskvalifikace. Já jsem byl diskvalifikován a Frostiny to vyhrál. Takže Frostiny, co na tomu chceš říci? Nikdy si nenarvěte do huby celý párek. Může se vám tam vygenit. Dobrá nápověda, ale co uděláš s plivem? Počkej. Ne. Fuj, ty tam fakt plivl, jo? Ne, fuj. Co bych si pak nedal na hlavu, ne? Takže dámy a pánové, tohle by bylo všechno k tomuto hranolkovému challenge. A mějte se krásně, skládejte kačeny a čus.
Razgrania. Dá.